Říká se, že když něco spadne z oblohy, lidé se dívají nahoru. Ale v lednu 1978 celý svět začal hledět dolů, na Zemi. Protože to, co z vesmíru dopadlo, neslo sebou něco mnohem nebezpečnějšího než jen trosky. Neslo sebou ticho a záření. Tento příběh začíná v éře studené války. Éře, kdy vesmír nebyl jen místem pro vědecký pokrok, byl také bojištěm. Sovětský svaz a Spojené státy soupeřili o každou orbitu, každou družici, každý signál. A právě v této době vznikl Kosmos 900 satelit, který měl sledovat americké vojenské aktivity pomocí radaru. Ale Kosmos 954 nebyl obyčejný satelit. Na rozdíl od běžných družic byl poháněn reaktorem, jaderným. Měl v sobě kompaktní, ale extrémně nebezpečný zdroj energie, uran 235. Tato technologie mu umožňovala pracovat déle a efektivněji, ale zároveň představovala hrozbu, o které nikdo nechtěl mluvit. Sovětská strana tvrdila, že systém je bezpečný, že v případě problémů dokáže reaktor odhodit a nechat schořet ve vysoké atmosféře. Ale to byl jen plán. A plány se občas zhroutí. 24. ledna 1978 se Kosmos 904 zřítil na Zemi, přesněji do severní Kanady, ale neschořel. Místo toho se jeho trosky rozpadly na stovky fragmentů, roztroušených přes 124 000 kilometrů čtverečních. A mnohé z těchto fragmentů byly radioaktivní. Začala operace s krycím názvem Morning Light. Kanadské a americké jednotky se vydaly do divočiny, aby našly a dekontaminovali trosky. Ale nebylo to snadné. Terén byl drsný, počasí kruté a navíc nikdo nevěděl, kolik záření se tam vlastně nachází. Týmy oblečené v ochranných oblecích prohledávali lesy, zamrzlé pláně a řeky. Našli několik větších kusů s extrémní radiací. Některé fragmenty byly tak silně kontaminované, že by mohly zabít člověka během několika minut. Otázka ale zněla, proč se to vůbec stalo? Byl to jen technický problém? Nebo Sověti věděli, že satelit je nestabilní a přesto ho nechali běžet? Někteří experti tvrdí, že šlo o skrytý test. Jiní mluví o čisté sabotáži zevnitř. Oficiálně Sovětský svaz zaplatil Kanadě náklady na úklid – 3 miliony dolarů. Ale skutečné náklady byly mnohem vyšší. Nejen finančně, ale i důvěrou. Studená válka se v ten den nevedla jen na Zemi nebo v politických kuloárech. Vedla se v ionosféře. A radioaktivní stín Kosmosu 954 padl na celý svět. Ale to není všechno. Někteří obyvatelé severní Kanady začali po letech hlásit podivné zdravotní problémy, tiché nemoci, vysokou úmrtnost na rakovinu. Oficiálně nikdy nebyla potvrzena souvislost, ale lidé, kteří žili blízko míst dopadu, vědí své. Dnes je Kosmos 954 zapomenutým příběhem. V učebnicích ho nenajdete a přesto se jeho dědictví stále ozývá. Protože to nebyla jen katastrofa technická. Bylo to varování. O tom, jak nebezpečné může být tajemství. A jak ticho může být hlasitější než výbuch. Co ti neřekli? Že někdy padá z nebe víc než jen hvězdy. A že některé satelity neměly nikdy opustit Zemi.